Co by se stalo, pokud byste měl miminko? Můžete si představit výsledkáře, který by se v letadle poblinkal? Si případně, když tak máte nějaké emoce, třeba kolik rámcově jenom. Já jsem strašně rád, že jste tady přišel, bude to úplně v pohodě. Nejsem kovy, takže nebudu zpívat nic. Dobrý den. Já jmenuji se Jan Špaček, já jsem jak kdyby youtuber z kanálu Fabulace Jan Špačka, dobrý den. Těší mě. Já jenom s vám těším, že to bude dneska v pohodě a budu s vámi na Lysou horu. Bude to úplně v klidu, bude to taková jako přímá reportáž, nebudu zpívat, nejsem kovy, nikdo takový. Jsem strašně rád, že to můžu s vámi osovat po první v životě takovouhle účastnou túru. Obecně někam já nevycházím moc z domu, takže chci se jenom zeptat ještě na jednu věc strašně důležitou, jestli, jak vám mám říkat, jestli mám říkat vám příjmením pane Pavle, nebo křestním jménem pane generále. Jak se vám to líbí? Já už pane generále křestním jménem. Jakou máte rád hudbu? Většinou rockovou. A váš oblíbený interpret? Třeba AC/DC. Já jsem myslel, že to bude Tomáš Klus. Protože vojáci rádi klusají. Myslím, že asi ne. Já, když klusám, tak si radši poslechnu rockovou muziku. Já jsem chtěl navázat jak kdyby důvěru mezi námi prostřednictvím toho humoru. Jinak chodíte rád na takový hory nebo tak? Chodím od malička. Pardon, ještě chci jenom říct, když tak odebídejte náš kanál, dejte si, kliknete si na zvoneček a tak pardon. Tak dobře. Já si tak pak taky kliknu na zvoneček, dobře. Jo, a můžete klidně to doříct. No, že jsem od malička na hory chodil rád, takže... Můžu vám nabídnout tatranku, já jsem... Já ne, děkuju. Vy nejte tatranku? Když jdu do kopce, tak ne, děkuji. A máte rád tatranky? Jo, mám, ano. A máte jako rád jako třeba kdy? No, většinou, když jsem v klidu a když je tatranka z ledničky. Jo, oni jsou, no, já mám batěho už 3 dny. Nechceš tatranku? Jo, prosím tě, děkuju moc. Dobrý den, můžu se vás ptát, co to máte na zádech? Svačinu. Já mám takovou otázku. Když to tady nesete ten piv se sudem, tak nemělo by se správně říkat, že to bude generál Pivel místo Pavel. Co když třeba Petr Pavel má rád nějakou strašně špatnou značku piva, volil byste ho i tak? Podle mě generál Pavel, když se oholí, tak vypadá jako Freddie Mercury. Já se teda skolabuju brzo, protože úplně na toho nejsem. Tu pláštěnku nesmyslí. No, přesně tak. No, to je pončo, já jsem se dovezl z Mexika. Že to máte jako skleník na sobě takovej, přenosnej. Jo, ale až začne pršet, tak kdo bude chytrej tady? Já teda, no já ne, potřeba už ležet na zemi, ale... No, vy budete mokrý stejně. Já budu mít mokrý jenom 2 věci, zatímco vy budete mít mokrých 10. Já mám takovou otázku, hrozně důležitou na vás, protože no. Kandidují na prezidenta jak muže, tak ženy, že jo, na hlavu státu. A mně přišlo takový pitomý, jako ty otázky selektovat podle toho pohlaví, že jo, prostě... Ano, to bylo už v minulých volbách, že kandidovali ženy. Ano, před 10 lety. Jaký by byl postup, co by se stalo, pokud byste během svého úřadu prezidenta měl miminko? Co by se dělo? To se nestane. A tak může třeba vaše manželka mít miminko? To už určitě nemůže. Jsou jistý fyziologický problémy, který ženě brání mít miminko. OK, takže si ale teoreticky, pokud prostě byste prostě měl miminko, tak šel byste na mateřskou, nebo jaký by byl postup, protože... Já vzhledem tomu, že to je naprosto nerealistická představa, tak se ani nebudu zabývat, protože prostě nemůže nastat. To byla trochu nadsázka, ale přece jenom, byste měl třeba syna, pojmenoval byste ho Pavel? To bych mu nemohl udělat přece. Ale zase na druhou stranu by se mu to asi dobře pamatovalo a lidem kolem něho taky. A mohli by mu třeba říkat Pavel na druhou ve škole. Ne, to byla trochu legrace, ale teďka už vážně. Myslíte si, že Willy Wonka chtěl ty děti zabít, nebo to byly jenom nešťastné náhody? Kdo myslíte? Willy Wonka, jestli chtěl ve svojí továrně na čokoládu ty děti zabít, nebo to byly jenom nešťastné náhody? A tomu říkáte vážná otázka, jo? Já se přiznám, že jsem továrnu na čokoládu neviděl, takže nemůžu komentovat. Ani jste nečetl tu knížku? Ani jsem nečetl knížku. No ono, já se nad tím přemýšlel, v dnešním politickém marketingu jsou důležitý gesta a taková nonverbální komunikace obecně. A tak jsem přemýšlel, jestli třeba nemůžete utilizovat třeba nějaký chvaty z vašich jako vojenských let právě v tomhle, že třeba na nějaký debatě byste třeba někoho třeba sejmul nenápadně. No to by asi nebylo to pravý ořechový, já si myslím, že to není zrovna ten styl, který bych rád prosazoval. A umíte takový to, že někoho tak zmášnete a on omdlí? Ne, ne. A něco takového hustého?
Ne, by mě unesli a mučili by mě někde slivující ve sklepě, tak to bych asi možná dokázal přežít. My máme spoustu diváků 8 až 10 let a ty by strašně rádi viděli nějaký takovej hustej chvat, co umíte. To já myslím, že bych asi žádný jim neukazoval, protože tenhle příklad dětem dávat nechci. A ty jste ztratil spoustu voličů mezi 8 a 10 lety, víte o tom? Já myslím, že až budou voliči, tak už mě to nebude moc zajímat. Jo, jo, to je pravda. Prosím vás, nevíte, kolik už jsme, tak už si metrů? Asi 4000. Ok, takže už si jsme 4000 kilometrů a nálada už je horší, protože jestli jste viděli třeba film, teda četli jste knihu Pán Much, možná víte, o čem to tady bude. Jaký je váš nejoblíbenější generál české armády? Já jsem v mládí hodně koukal na rychlou rotu, takže možná Čikoritka. Mně se líbí, že my dva si máme pořád o čem povídat. Že i když jsme každý úplně jinačí v podstatě, že máme úplně jinačí, jako jsme jiná generace, že jo, máme jinačí prostě pozadí. Já jsem spíš taková postava typu Hruška, vy jste takový spíš Angrešt, tím pádem jako lepší. Tak můžeme si najít nějakou cestu k sobě, že máme takový možná takový vztah mezi sebou celkem v pohodě. No tak já myslím, že tak by to mělo být, aby si lidi byli schopni povídat, i když mají sebou, no, mezi sebou spoustu rozdílů, ne? Ono, tady je hrozně krásná příroda, tady třeba je buk lesní, tady na Lysé hoře, což je v podstatě jedna z nejrozšířenějších třevin v Česku, ale je zajímavý, že v podstatě on může mít až 40 metrů. To je dobře. A ono ještě tady taky hodně rys ostrovit, což je taky takový velký český dravec. Jaký je to pro vás ten pocit, že jste v podstatě teďka máte největší šanci stát se prezidentem České republiky teďka? A myslím, jaký je to pocit? Komu to vypadá spíš na druhé místo? No na druhé místo v prvním kole, ale v druhém kole to vypadá líp. A mimochodem ještě sázkový kanceláře teďka vás dávají jako favorita. Jaký to je pocit? Je to hezký pocit, protože to vyjadřuje důvěru lidí a když má člověk důvěru, tak to určitě hřeje. Takže připravte se jako ten dravec, nebo jste spíš takový třeba takovej, nevím, takový mírumlovnej bíložravej pták, nebo spíš ten dravec, co přiletí pro tu kořist, tak byste se tak profiloval? Já bych řekl po většinu času mírumilovný dravec. No ono, ještě jsem o vás četl, že se o vás říká trochu, že jste takový jako vlastně stoický a klidnej pořád. Já jsem se chtěl stát, jestli je to pravda, jestli případně, když tak máte nějaký emoce a případně, když tak třeba kolik rámcově jenom. No já myslím, že kdybyste se zeptali mojí ženy, případně dětí před nějakýma 10-15 lety, tak by řekli, že těch emocí mám dost. A tak kolik tak třeba jenom číslem nemusíme ukazovat, jestli nechcete? Číslem určitě ne, ale já se dokážu naštvat a pro něco nadchnout nebo rozčílit jako úplně stejně jako každý jiný. A třeba když jsme teďka tady spolu chvilku, jakou tu emoci cítíte nejvíc? Klid, pohodu. Super, já to mám stejně, to je parádní. Tak jdem za stál, když tak děkuju. Jo. Pane voliči, jestli budete volit generála Pavla, tak proč? Mně se líbí, že má spoustu zkušeností z politiky, z toho, kdy působil v NATO. Zase bychom třeba ušetřili za ochranku prezidenta, že jo? Ta zrovna teďka musí být strašně drahá. A ta politická zkušenost, co jste říkal, to je zajímavý, že třeba on má tu politickou zkušenost prostě už přes 30 let. Na to, jaký máte názor? Právě proto, že je to těch 30 let, ta doba se změnila a my všichni tu jeho historii známe, takže já v tom nevidím žádný problém. Máte vy vousy ve stylu Pavla? Je to na Pavla tady tohle to, co máte? Už můžeš tak detail na ty vousy toho pána? Ne, určitě to není ve stylu generála Pavla, je to můj vlastní styl, který jsem si zvolil. To je úžasný, máte to moc pěkný, ale... To hlavně je to praktické, člověk se nemusí tak často holit. Nejsou ale máte to upravený. Jedno za čas vezmu strojek a sjedu to všechno i s vlasama. Děkuju, jste velice hezky upraven. Kdybyste měl od každého českého prezidenta, co jsme zatím měli tři, přijít nějakou pozitivní věc, co by to bylo? Tak u Václava Havla, že byl mimořádně civilní, neformální. Že byl schopný se opravdu chovat jako běžný člověk, když byl v úřadě. U Václava Klause, no, tak tam možná bych zdůraznil jeho odbornost v ekonomice, financích, to je tam bez pochyby odborníkem ve své době byl a bylo to v té době asi důležité, abych tam někdo takový byl. A u Miloše Zemana možná především tedy z toho jeho dřívějšího
prezidentského období velký přehled, sečtělost, kterou sice nevyužíval vždycky správným směrem, ale nedá se upřít, že rozhled vždycky měl. Takže třeba nějaký takový bonmoty, to se vám líbí? Některé. A máte taky nějaký připravený třeba, nebo budete se tomu když tak věnovat? Je to svůj vlastní? No. Ne. Tak on třeba byl známý tím, že říká na těch setkání vždycky asi tak dva vtipy pořád dokola 10 let. No. Tak jestli máte už něco připraveného? To je právě to riziko, že se člověk stane potom obětí toho neustále opakování. Takže já jsem si vždycky cenil spíš přirozenosti. Kolik uzvednete na benchi? Tak to už jsem dlouho neskoušel. Tak já to nepoznám, jestli je to pravda nebo ne, klidně můžete trošku jako to nadstřelit. Já nevím, kolik dneska, ale když jsem to dělal naposledy, tak to bylo asi 90 kilo. Já nevím, v životě, já jsem nebyl v posilovně nikdy, takže za to se asi poznal. No já už taky dlouho ne. No. Když třeba někdo prchá, kam je nejlepší mířit, na kterou část těla? Je lepší třeba do nohy, aby zakopl, ale zase těžký se trefit, že jo? Nebo do trupu. V principu na člověka, který utíká, a navíc utíká směrem od vás, se nestřílí. A tak třeba chce překročit nějakou hranici nebo něco? Ani tak na člověka, který je otočen zády, se nestřílí, i kdyby něco ukradl a utíkal s tím. Že musí nejdřív zvolat stůj nebo střelím, potom vystřelit výstražný výstřel. Máte u sebe zbraň, někdy nosíte něco? Jako střelnou? Mám zbrojní průkaz a někdy zbraň nosím, ano. No já jsem dělal rozhovor s Robertem Šlachtou. Aha. To je takový člověk, už nikdo ani nepamatuje si, ani kdo to je pořádně teďka. A on mě nechtěl půjčit svoji pistoli. A pak prohrál volby, ale... No ale pistole se zůstane dává. No dobře, ale třeba to byly ty 3/10 hlasů, které mu chyběly, že jo, co se těší na tu pistoli. Hele, až třeba jako o 3/10 prohrajete volby, tak si vzpomeňte na ten okamžik, že jste mi nepůjčil svůj revolver. Takže aspoň budu vidět, proč to bylo. Tak. Takže jsme přibližně v polovině celé trasy. Vůbec netuším, nemám pojem o čase, už se to strašně stírá, takže nejsem si, jestli jsme tady třeba hodinu nebo třeba. Ale čím jsem si jistý, je, že úplně vnímám, že ten vzduch je řidčí. Bohužel jsme si nevzali kyslíkový lahve. Cítím to, že se ta atmosféra mění. Budu muset, mám tady ještě pár posledních zásob. Potom už nemáme nic. V podstatě výprava pokračuje. Kdyby volba prezidenta se rozhodovala prostřednictvím souboje v bahně, asi byste vyhrál. No jde o to s kým? No tak s těma kandidátama, co jsou tam teďka, tak to byste asi každýho porazil, ne? No nevím, když se podíváte na Karla Janečka, tak ten má videa, že tam působí jako Superman, tak to nevím teda. Vy mi úplně čtete myšlenky, protože minus bod následující je ten, že tady tohoto klání by se zúčastnil pouze Karel Janeček a nikdo jiný, takže to se jako tím pádem vynuluje. Dobře. Takže jsme pořád na nule. Jako mínus, když už teda se vracíme tak hodně dlouho do historie, tak by mohla být dvojka schování na konci první třídy. Důvod? Pral jsem se. Ty brďo, no tak to je zase, ale to je zase plus, potom pozdější kariéře se to hodilo, že jo? Tak z toho udělejme takový neutrální bod. Teda. To neutrální, ale to blinkání dám mínus, protože jako nemáte tady žádný důkaz o tom, že bys to nedělal. Ale umíte si představit výsadkáře, který by se v letadle poblinkal? Neříkám výsadkáře, myslím, když jste byl v prvním stupni základní školy, tak v autobuse vám bývalo špatně, prej. Nebylo nikdy. Máte nějaký důkaz pro to? A máte vy nějaký důkaz, že bylo? Jasně, já jsem to četl na internetu. Na internetu všechno, co se píše, není pravda, ale... Ale minus bod, nebudem už to tady diskutovat dál. Pokud se stanete prezidentem, budete v historii České republiky poprvé, co bude prezidentem Štír. Já myslím, že to je výborně, protože Štíři jsou skvělí. Je to pravda, jsou cílevědomí, ale taky občas
jsou příliš tvrdohlaví, jsem si četl na horoskopu. Já říkám, že jsou skvělí ne proto, že bych byl já sám štír, ale protože moje žena je štíra, ta je skvělá. Takže já to beru tak, že prostě každý, kdo má znamení štíra, tak určitě je něčím výjimečný. No ale zase bacha, protože já jsem se hrál do všechno štír. Nevěřit, jak dlouho jsem si musel hrát na Wikipedii, jestli nebyl nějaký štír prezident, bylo to strašně pracný, dělal jsem to asi 10 minut. Pak jsem zjistil, že štír byl třeba různý osobnosti, třeba Josef Goebbels a taky lidi byli taky štíři, takže to bych asi taky úplně nebral. No tak to je pravda, tak to ne teda. Ok, takže to zase škrtám, takže jsem zase na nula bodech, jo? Ze všech kandidátů jste pravděpodobně usmrtil nejvíc lidí. To určitě ne, já jsem nikoho neusmrtil a jsem na to pyšnej. Fakt? Fakt. No, tak ale tím pádem to nemůžu počítat jako plusový bod. No já bych tohleto taky nikdy nepočítal jako plusový bod. No dobře, takže zase jsme na nule. A poslední bod je ten, že, a to je podle mě celkem podstatný, je, že vy máte politickou zkušenost a to většinou voliči vyhodnocují jako hrozně pozitivní. Když má prezident nebo kandidát politickou zkušenost, není to takovej úplnej zelenáč, takže to je plusový bod v podstatě poslední. A já už další minusový nemám, takže je to plus jeden bod, proč byste měl být prezidentem. Tak to je skvělý, to jsem moc rád, že jsme skončili v plusovým. Je to pozitivní bilance. Výborně. Já si toho strašně moc vážím a hrozně moc vám děkuju. A bylo to pro mě takový hrozně takový formující celý ten zážitek dneska, že v podstatě mám pocit, že mezi náma se vytvořilo takový zvláštní pouto. Že je ten vztah takový speciální mezi náma, že vlastně na v podstatě jako, i když nám třeba osud nepřál, že jsme se vlastně 60 let vašeho života jsme se nesetkali a 23 let mého života jsme se nepotkali, tak teďka jsme se potkali a možná i to je ten osud. Já to cítím úplně stejně. Mě tak napadlo, nevím, jestli není trochu jako moc, jak vystoupá z té svý role, ale že bychom třeba někdy mohli třeba někdy si ještě jít na nějakou další horu nebo něco tak spolu třeba podniknout někdy, nevím, třeba zajít taky jako na bowling nebo na badminton nebo do cukrárny, něco takového prostě jako chlapi podniknout ještě třeba takový prostě... Ta cukrárna nevím teda, ta úplně jako chlapácká zábava mě nepřipadne, ale třeba příští týden jdeme na kleť, tak můžu to taky vyzkoušet. To je další hora, další motivace. Kleť je u České Budějovic. Já to nemyslím tak jakože jako táta se synem, ale v podstatě jo. No tak kdybyste se chtěl ještě někdy takhle sejít, tak to je taková chlapská zabava vyjít si na kleť. Já jenom, že prostě bychom třeba něco mohli prostě tak jako někam jako zajít třeba ven nebo tak někdy, nebo prostě něco takového prostě chlapskýho. No kleť je venku. Třeba nějaký věci, jako co bylo ve škole novýho, co novýho v armádě, takový prostě věci, jak jsem si třeba mám, rozbil jsem si koleno prostě a všechno a v pohodě a... Víte, jak dlouho se jde na kleť a kolik věcí se dá probrat cestou na kleť? Já vám strašně moc děkuju a... Hrozně jsem... Sedí hrozně blbě na tom. Jo. Hrozně jsem si to s váma užil. Děkuju. Tak ještě jednou. Nějaký pozdrav chlapácké dáme. Los miedos.